Dobrý den, dámy a pánové. Romane, vy jste mi zavařil, já mám teďka plnou hlavu kol. Já nevím, co mám říkat. Každopádně musím na to reagovat. Za prvé včera mi volala moje obchodní ředitelka, že ji kontaktoval nějaký pán, zřejmě jste to byl vy, že potřebuje trička, tak teda mám pro vás dobrou zprávu, že mi včera volala, říkám, ne, nemůžu nikomu nic níst, říkat, jedu do Kroměříže. A on říká, no ale on tam bude, tak já mu to tedy říkám. A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, je, že jste mi chytil za srdce. Děkuju vám za to, co děláte. Málo někdy stačí. Zjistil jsem sám, že když dáváte, dostáváte 10x. A když dáte, tak se vám vždycky ta pomoc vrátí z neočekávané strany. Prostě tak to nějak funguje, nevím přesně jak, ale vím, že tak ten princip funguje. Chtěl jsem jenom krátce říct něco o Africe. Já jsem se před 4 lety setkal v Los Angeles s jedním člověkem, který jsme tím jmenujeme, je to průvodce po národních parcích, a on mluvil o Malawi, jedné z nejchudších zemí v Africe. A mluvil o tom, že je tam vysoká míra AIDS, že tam je zvyk, že 13-letá děvčata musí mít 40-letého muže, aby se stali ženou, a muži mají pověru, že se zbaví AIDS, když se vyspí s panou, a tak. A prostě tak jsem z toho šokovaný, a tenkrát mluvil o tom, že dává 250 dolarů měsíčně dvěma pracovníkům muzea místního, a že tito lidé cestují po těch místních obcích a děkují lidi, co to je malárie, co to je AIDS a co s tím. A já jsem říkal, jo, to dává smysl, tam je velký násobitel, prostě to za málo peněz hodně muziky. A začal jsem to dělat taky. Pak jsem o tom napsal na internet. A z Ostravě, z okolností, kde máme sklad, se sem pospojil pan Maďar, nebo Madár, možná ho znáte, z International Humanity. On říkal, my jedeme zrovna dělat humanitární misi do Afriky a my nemáme nikoho v Malawi. A já říkám, ale my tam máme lidi, kterým můžeme věřit. Oni se dali dohromady, jeli tam na 2 humanitární mise. Ty peníze, které já tam posílám, tak se potom použili na platy učitelů, a za 250 dolarů mohlo jít do školy 1400 dětí. Tak jenom o tom, jakou páku, vlastně se dá to říct pár korunama. To, co je úžasné, že teďka s International Humanity to má úplně jiný rozměr, je to něco jiného, je to úplně jiný úroveň, jiná úroveň. Udělali jsme tam zdroje vody, novou školu, a přivezli jsme tam stroj na opravu nebo na léčení kataraktu, což je vlastně nejčastější ztráta zraku pro lidi, a tam obrovské množství lidí je slepých. A já proč to říkám? Protože vy řešíte, že neumíte přepravit do Afriky věci, tak se prosím spojte s panem Maďarem, nebo já vás propojím, protože do tohoto projektu je zapojená přepravní společnost, která zase umí jako přepravovat věci a neumí to ostatní. A nám by vám mohla třeba pomoct, takže večer se tím třeba. Seděli na skladu a on říkal, já nemám kam ty věci dávat, a já mu říkám, 5000 m2. A on to vyšlo, a já říkám, za korunu ročně by to šlo. Takže určitě se pojíme něco vymyslet. Tak, já teď musím najít tu prezentaci, opravdu jsem rozhozený, tak jsem trošku dělat, nezlobte se na mě. Já mám dneska mluvit o fenoménu autonomní mobility. Já bych chtěl říct, že je to věc, která zaměstnává mojí mysl už řadu let. Já jsem jednou jel z Přerova do Prahy a celou dobu mě štvalo, že prostě musím řídit auto. Jsem říkal, kdybych já, tak mohl dělat něco jiného. Chtěl jsem se z vás zeptat, kdo z vás dneska přijel autem sem? Kdo z vás jste ho řídili? Kdo z vás jste museli držet volant? A kdo z vás jste hledali místo na zaparkování? Přeprava je prostě základní potřeba lidí, která to musí nějak přepnout. Přeprava je základní potřeba lidí, kterou máme. A problém je v tom, že za ní platíme mnohdy obrovskou cenu. Možná na to často nemyslíte, ale tím, že nechceme čekat, tak jsme se vlastně dostali do stavu, kdy každý téměř máme pro sebe svoje vlastní auto, které potom po těch 95% času, co ho nepotřebujeme, tak prostě čeká na nás někde. A tam zabírá místo. A my jsme se dostali do situace, kdy máme města zaplavená auty. Vlastně není už žádný další volný prostor. Veškerý veřejný prostor zmizel a všude jsou auta.
máme parkovací problémy, máme problémy se zácpama. Ročně v Evropě umírá 25 tisíc lidí na silnicích, přičemž 35% veškerých celosvětových emisí je způsobených právě dopravou. Příroda tomu, my neplatíme ten účet, v velké části platí ho samozřejmě příroda, tam lepší prostě, ale drancujeme vlastně životní prostředí. V městech, kde je nejvíc lidí, máme vysoké množství prachu v ruchu. Ztrácíme čas tím, jak řídíme, nemůžeme dělat nic jiného. To znamená, že miliony a miliony lidí ztrácí neustále čas při přepravě a plundrujeme v planetu, co se týče fosilních paliv. A v zásadě ten hlavní problém je, že každý člověk potřebuje to svoje vlastní auto. Ale tím, že pro nás je to obrovská investice a pro mnoho lidí je to i zdroj, jako já na to mám a já si koupím úžasné auto, vykládané dřevem a tak dále, tak prostě do toho vážeme obrovské množství energie, peněz, kapitálu a skutečně se to stává prostě zdrojem identity. A problém je v tom, že je to zcela neefektivní. Já bych se chtěl dneska bavit o autonomní mobilitě, o tom, kam vlastně směřuje vývoj, co se vlastně děje teďka v poslední době, a dát nějakou možná trošičku jinou alternativu, která ze začátku vám možná bude připadat jako science fiction, ale v žádném případě. Napište autonomní mobilita do Google a uvidíte, co se děje. Autonomní mobilita v posledních letech vlastně přechází ze science fiction do reality. A to, co se dneska, ne to, co já sleduji, protože mě to zajímá dlouhodobě, je vlastně to něco podobného, co se stalo při příchodu mobilních telefonů. V 80. letech jsme mobilní telefon neznali, neměli jsme na to ani slovo. A byla to nějaká taková ta krabička, jako vysílačka a nějak jako by se to mohlo a ještě se vlastně ani nevědělo jak. Vemte si, jak rychle došlo k změně světa, jak rychle se penetrovaly mobilní telefony. Kdo z vás máte mobilní telefon, prosím vás, kluci? Každý. Ja? Často se ovšem ohledně autonomní mobility soustředíme na ty novinky, že teda Google Car ujel 350 000 km bez nehody a že auto přejelo ze Španělska do Číny a v běžném provozu a že prostě ho nikdo neřídil a tak dále. Ale já si myslím, že to je fundamentálně špatný přístup. Já bych chtěl dneska, abyste se trošku jako zamysleli nad tím, jaký by to bylo kdyby. Představte si svět za 10 let, za 10-15 let, kde autonomní mobilita se stává realitou, kde ve městech začíná přibývat autonomních vozítek. To první, co se stane, je, že přestaneme mít potřebu vlastnit svoje vlastní auto. Prostě přijdeme k silnici, objednáme si autíčko, ono přijede, naloží nás, vlezeme do něj, zalomíme, nebo pustíme si třeba něco, nebo noviny si přečteme, nebo si budeme pod někým povídat. Pojedeme 2 kilometry, vyplivne nás, zaplatíme bezdrátově, zmizí. A už ho nikdy neuvidíme. A naše potřeba je uspokojená. A to autíčko pojede 2 kilometry, naloží někoho jiného, udělá to samé, pojede zase někam dál. A když bude vybité a špinavé, tak se vrátí do takového úlu, o tom budu mluvit za chviličku. V tom úle se ty auta budou skladovat, čistit, dobíjet a opravovat. No a když bude další potřeba, tak zase vyjede na trh a bude uspokojovat další potřeby. To je možná úlet, co je na to. Zkuste si představit, že by jenom 40-50% takovéhle přepravy bylo uděláno tímhle tím způsobem. Ta města se okamžitě vyprázdní. Přestanou být ve městech zaparkovaný auta po obou dvou stranách silnice. Ta silnice bude průjezdná. Jelikož to auto není dimenzovaný na moji cestu do Chorvatska se psem, s dětmi, s batožinou, s manželkou, to znamená 5 lidí, nejlépe kombík s 2,5 tunama jako váhou, tak je to možná auto, které uveze jednoho člověka. Váží 400 kg, jezdí na elektřinu, je malinkatý, kompaktní. Když takovýhle auta budou ve městech, které mají dvojnásobný průměr silnic, protože nejsou spané zaparkovanými auty, tak zaniknou zácpy. Další věc je ta, že přes 80% veškerých dopravních nehod je způsobený nepozorností lidí. A nebo tím, že ti lidé prostě nemají informace k dispozici, které potřebují pro to, aby se byli schopni rozhodnout o tom dalším manévru. Takže pokud nastoupí autonomní mobilita, tak už dneska ta reakční doba technologií je 1000x rychlejší než lidská. Musím říct, že v porovnání s technologiemi lidi jsou prostě mizerní řidiči. Fakt to děláme mizerně. Jo? Tak, další věc. Jedna směna aut pokryje veškeré požadavky na přepravu, kterou dneska potřebujeme. Tím, že ta autíčka jsou neustále používaná, tak budou žít zhruba rok. Jenom jeden rok, za rok budou úplně ojetá. A budou se znovu recyklovat a předělají se. To znamená, že veškerá auto na trhu budou mít tu nejlepší
kvalitu a budou to ty nejnovější výrobky s nejlepší performance. Žádný hluk, elektromobilita tichá, žádný smrad. Zápach teda, pardon. Žádný zápach, emise. 35% emisí. A jestli pak víte, jaký je rozdíl, co musíme udělat, aby jsme neměli globální oteplování. Chceme snížit emise CO2 země. A přechodem na elektřinu to můžeme dosáhnout. Současně ty auta, která budou skladována ve skladištích, tak se můžou řízeně nabíjet. A kdo z vás je tady třeba energetik? Je tady jen takový elektřina? Tak. Problém s elektřinou je, že se nedá dobře skladovat a že se musí neustále vyrábět stejně tolik, kolik se spotřebuje, ale pokud budeme mít takovouhle kapacitu baterií, tak jsme schopni zapojit daleko větší množství udržitelných zdrojů do výroby a jsme schopni prostě řízeně nabíjet a vybíjet tyhle ty velikánské úlové akumulátory tak, aby jsme byli schopni lépe hospodařit. Co se stane dál? Vzniknou takzvaní operátoři mobility, něco jako mobilní operátoři. A budou mít i svoje pokrytí, úplně jako mobilní operátoři. Prostě jednou šel v městě, budou mít 1000 aut, budou tam 4 takový, budou se předhánět v kvalitě a návrhu a designu a úrovni a tak dále. A ten status, který dneska vyjadřujeme tím, jakým autem jezdíme, tak budeme vyjadřovat tím, jaký auto si pronajmeme. Možná v tu dobu už budou i displeje na karoserii a možná si tam nahrajete svůj design auta, prostě, který budete potřebovat. Možná to je moc dopředu, tak já radši ubedu. Chtěl jsem říct, že autonomní mobilita je za dveřmi. Je to fenomén, který přichází. Dneska o tom otevřeně mluví Google. Google to je obrovský peníze. Podívejte se na stránky Nissanu, podívejte se na stránky Volva. Podívejte se na rozdíl mezi Škodovkou před 2 lety modelem a na Škodovku teď. Možná zjistíte, že plíživě tam najednou je sledování čár, upozornění po přejíždění pruhu, dobrždění, automatické, všelijakí asistenti. Prostě duše jedna funkce za druhou se odebírá postupně a pomalinko to konverguje, jak to stalo. Bude tady to s námi i bez nás. V zásadě to přichází. Já si myslím, že za 10 let to bude tak, že prostě budete mít doma miláčka, veterána, kterýho prostě budete leštit. A v neděli prostě sednete do starého auta, vyjedete teda, jako si to prostě projet. A přes týden se s tím vůbec nebudete zabývat, prostě budete do práce. A něčím z nás, včetně mě, prostě to přestane bavit a to prostě dám pryč a už vám nebudu potřebovat. Sám se na to dobu velmi těším. Tak. Já podnikám řadu let. A posledních 5 let vlastně to, co vystřídalo moji motivaci dřív, to bylo samozřejmě peníze. A poslední dobou to, co mě táhne, je smysl. Prostě, abych to, co dělal, dávalo smysl. Úplně to změnilo moje priority, úplně to změnilo můj způsob, jak podnikám. A já jsem přemýšlel, protože když mi to napadlo před těmi 9 lety, já jsem prostě viděl ten obraz těch měst, které prostě takhle fungují a bez zácp a bez nehod a bez emisí. Já jsem říkal, to je úžasný, to prostě musím sdílet. Jo. Takže jsem začal o tom mluvit, začal jsem to popularizovat. A říkal jsem si, co jako můžu ještě udělat dál. A před 2 lety jsem udělal finální rozhodnutí, řekl jsem dobře, tak já to prostě půjdu. A budu věnovat svůj čas a úsilí. A založili jsme něco, čemu říkáme platforma městské mobility, Liftago. A o čem to je? Tak jako dneska používáte Google pro vyhledávání informací, tak my vytváříme technologickou platformu, která je přímo ve vašem mobilním telefonu, na kousíček od vás, v kapse. A kdykoliv potřebujete se přepravit z místa A do místa B, tak prostě budete mít k dispozici. A tahle ta platforma, my ji používáme k tomu, aby jsme postupně zoptimalizovali chod ve městech a krok za krokem, produkt za produktem, vlastně přinesli řešení, které vydláždí cestu k autonomní mobilitě a provede vlastně tu změnu toho myšlení, to znamená, už nepotřebuji vlastně, můžu sdílet s ostatními, můžu prostě využívat synergii. My jsme před měsícem vlastně udělali úplně první aplikaci, jmenuje se Liftago Taxi. Je to první střípek a je to o tom, že máte apku, která je zadarmo v češtině a můžete si objednat vlastně taxíka kdekoliv. V Praze, teďka se to virálně šíří po České republice, už na Slovensku, teďka se vyrozí na Polsko, během roku 2 bude možné v češtině si objednat taxíka v korunách kdekoliv na světě. A bude to fungovat tak, že prostě jste v té restauraci, vytáhnete z kapsy, řeknete, chci je tam a tam, vypadnou vám nabídky, řeknete, ten se mi líbí, buď podle hodnocení, nebo podle ceny, nebo podle toho, jak vás rychle bude ten taxík, nasednete do něj, odvezete, máte pod kontrolou, kudy jede, za jak dlouho vás bude
kudy jedete vy, jestli vás nešulí. Takže tohleto všechno je vlastně pod kontrolou pomocí nových technologií. A nejen na straně zákazníka, ale na straně toho taxikáře. Je to o tom, že ten taxikář se dostane do každé kapsy. To znamená, že ta služba je daleko dostupnější a zůstanou tam, protože tam je volný trh, tak tam zůstanou pouze poctiví taxikáři. Takže vlastně liberalizujeme trh taxislužby. No a ty další produkty, které následují, jsou třeba produkt carsharingu, jestli vám něco říká. Zase máte mapu prostě v mobilu, jenom vidíte mapu zaparkovaných aut ve městě, vezmete mobil, řeknete, tohle se mi líbí, přijdete k němu, mobilem odemknete, nasednete do auta, pojedete 3 km, vylezete ven, necháte tam auto stát. Tímhle tím způsobem to funguje v mnoha zemích na země kouli. A je potřeba tedy ty produkty podporovat. Nebo třeba spolujízda. Jedu do Brna. Nejedu někdo do Brna. Zeptat se technologie. Technologie řekne, tady jeden pán, jeden do Brna. Spojit tyhle ty dva lidi dohromady, aby mohli jet jedním autem. A další věci, třeba sdílení kol ve městech a další technologie. Já věřím tomu, že během pár let prostě Vrtago bude taková databanka toho, jak se můžu dostat jednoduše z místa A do místa B. Tak. Ten Vrtago taxi. Na závěr jsem chtěl říct, že autonomní mobilita může být o tom, že budeme opakovat jednu velkou chybu, kterou jsme udělali na začátku století, že doprava měla sloužit lidem, ale v posledních letech lidi vlastně slouží té dopravy. Že my jsme hnaní na tom přechodu, my jsme rychle přešli přes ulici, a že nemáme už peřejný prostor v těch městech, jsme vlastně na druhé koleji. To, co dominuje, to, co zabralo ten prostor, jsou to auta. Já bych chtěl, aby jsme autonomní mobilitu vnímali tak, že autonomie je u těch lidí. To znamená, že já se můžu začít přepravovat bez toho, aniž bych musel všechno já vlastnit, abych to musel jako mít a musel to rezervovat jenom pro sebe, ale vlastně sdílet spolu, jít zase znovu k sobě. Něco podobného jako těch kol, ale zase trošičku v jiném segmentu a trošičku v jiném gardu. Prostě věřím v to, že sdílením jsme schopni s těmi zdroji, které máme na naší planetě, vydržet. Ale pokud budeme chtít mít všichni všechno pro sebe, tak se prostě na tuto planetu nevejdeme. Děkuji vám za pozornost.